Čau lidi, vítejte u další mapy, tentokrát je to mapa od hráče Bruno a máme hrát pravidla zase na míru milovnou, nepokládat ani žádný bloky a tak. Teď je tady nějaký sprint, tak jsem si to teď přečet. Jo, chápu, co to je. Doufám, že to stihnu. Stihl jsem to, co je v té zlatý jablka, nemusíme, protože hrajeme na míru milovnou. No tak teď by se asi hodila. Teď sice tam bylo skoč dolů, ale nezabil jsem se. Tak tohle je hodně lehký. Tohle tady stačí vyskákat. Tamhle v té bedně zase, jestli tam... tak to zase nechci. Tak jo, první místnost. Doufám, že jich tu nebude nějak moc, ani málo. Tak jo, první místnost jsme dali. Tohle je horší, kdybych spadnul dolů. Vezmeme si vozejk. Doufám, že nespadneme do nějaký lávy. Že to není past. Proč padám? Teď mi to až došlo. Tak, jak se dívám na to? Tyjo, teď jsme spadli dolů a zase jdeme nahoru. To je logika. To rovnou ty koleje mohly být do té místnosti, ale tak budíš, je to dobrý. Parkour. Zlatý jabka už, no ty si vůbec brát nebudu. Tak jestli to je nějaký skóre? Ale proč by to bylo nějaký skóre? A jsou to celkově lehký jumpy. Což se divím. Ten, kdo ji vyráběl. Hop, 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 hop. Další místnost. Minecraft. Já doufám, že zase někam nespadnem. Hele, NPC vesnička. Skoč dolů do studny. Tak určitě. Skočil jsem. Tamhle vidím nějaký východ. Zase, skočili jsme do studny a teď lezem nahoru. To jsem nepochopil, ale tak dobrý. Co je tady? Konec! Uspěl si, tato mapa byla vytvořena hráčem Bruno. Konec. Tak jo, jestli vám video líbilo, dejte like, koment a určitě odběr. Tak jo, čau.